Čau lidi, zdravím vás. Jak jsem nabitej na to testování motorek, tak mě napadla jedna věc, trošku netradičně otestovat trenýrky, protože my zbyli z Tomboli od reprezentů Four Seasons Clothing, tak jsem jedny stopil sám pro sebe a chtěl jsem je vyzkoušet. No a jsem s nima strašně spokojený. Máme tady českou firmu, která dělá zajímavý designy a dělají i ponožky. Ukážu. Takovýhle veselý. Represent. Takže super, zaber ty trenýrky. Máte dost prostoru na vejce, takže vám to netísní ptáka. A vypadají takhle, mají donutový design, bledě modrý. No a široká guma, takže to neškrtí prostě na bříšku. Takže super věc. Nosím je už třetí den, nechce se mi z nich ven. Takže... ne, kecám. Tak já budu končit, čest jak pes. Dám pod video nějaký odkaz na web nebo něco takového. Jo, mějte se.